Boží pokoj všetkým prajem, bratom, sestrám a i prijatelom, kteří jste dostali tip a nebo náhodou přišli na toto video, vydržte. Budeme dneska hovoriť o světom duchu, nakoľko je také období svědodušné, Budeme hovoriť o různom působení svatého ducha v našich životech. Pomodlíme se, prosím vás. Haleluja. Svatý Bože, děkujeme ti za to, že můžeme věřit jediného pravého Boha jsme si úplně jistí, že pravý Boh je otec nášho Páne Ježíše Krista. Jsme si úplně jistí, že Ježíš je cesta, pravda i život, že zomrel za naše hříchy, vstal z mrtvých a žije a těbe ozdáváme i vysílaně, tebe ozdáváme naše životy a prohlašujeme, že Ježíš je Pán. Haleluja. Amen. Takže teraz volám, nedávno byl světok letnic. Pravděpodobně jste to každý zachytili, takže velice přirozeně budeme pokračovat v tom, že budeme, budeme hovořit o Světom Duchu. Na té poslední relaci jsem hovořil o Světom Duchu v tom smyslu, že jsem chtěl zborit všechny, ne že ale, také ty základné nesmysly, také zlé tvrdění ohledně Světého Ducha, které robí zlé věci které způsobí, že lidé že nemají obecenstvo žáduce s pánom, s so osvětým duchem, které způsobuje, že, že duch svatý nepracuje v církvi, v církvi není dobrá atmosféra, nepřibudají ľudia A jeden z důvodů, který to způsobuje, právě zlé učení o světém duchu. Takže tomu jsme se venovali minule. Teraz bych se trochu chtěl venovat svatému ruchu v, v, v pozitivně. To znamená, ako můžeme chodit ve světem ruchu, ako ho můžeme rozoznať, jaké jsou jeho charakteristiky, čo všetko robí. Samozřejmě ne, čo všetko, lebo ta jeho práce je skutečně rozmanitá. Ale ty základné věci, aby jsme se vedeli pohybovat v našem životě, aby jsme nevybočovali, aby jsme se pohybovali. Pěkně po těch kolejích Božího plánu, Božej vůle. A na to je práce svatého ducha velice důležitá. Předtím ale dovolte, aby jsem představil akcie. Víte, že robíme akcie. No a je to tak, že právě knižky o světém duchu už teraz nebudu propagovat, lebo mnohé z nich se vypredali. Takže dneska robíme nové akcie. Je tu šest knížek, které vám představím. A dvě z, z nich si můžete vybrat. A je to akcia 10. Dobre. Stále ještě ostává akcia 10. Radný Havr, Brán, Pomazaně. Uh, Kenneth Hagan, uh, tam už se zásoby tenčí, takže uh, akcia končí. To, takže ještě využijte Radný Avar Brown. Skvělá kniha za 10 euro. Takže to je jedna akcia, Druhá akcia je dvě knihy za 10 euro. Charles Caps, uh, Anieli, velice zajímavá kniha. Úplně jiný uh, pohledává na práci uh, Anielou. Potom je tu knižka těž o Nieloch od našeho priatela Jerelmo Prejna. Některý z vás boli na jeho zhromažděních. Je to skoro také umelecké dělo. Je tam veľa fotografií. Fotografií a jsou to také, také skoro poetické úvahy. Ale je to rozhodně hluboké a zajímavé. Potom Oral Roberts. Oral Roberts je jeden z nejvýznamnějších otců charizmatického hnutí. Mal obrovskou uzdravující službu v minulém storočí, v té druhé polovině. A určitě, určitě, by každý si to mal prečítať. Jongičo Daniel, to jsme už o tom hovorili. Potom je tu kniha od uh, doktora Billy Moora, propagovali jsme strachonomii, to je knižka Inovácia. Potom dokazy do moci od božého muža Morisa Čerula a samozřejmě ku všetkému, i k této akci, k této akci je skvělé CD skupiny Olivy. Čítajte, nech vás Boh požehná, využijte akciu a nech sa šíry bože královstvo. A k knihy máte a uvážili jste, že jsou dobré, kupte jich a e, někomu ich ponuknite. No a dovolte, aby jsem představil s velkou, s velkou hrdosťou náš časopis Logos. Trochu to trvalo e, ohľadom na tu krízu nebo koronakrízu, alebo čo to bylo, e, tak se trochu věci pozastavili, ale je tu Logos, připomínka na skvělou konferenci u Hina, kde vlastně navazujeme, lebo to bylo posledné velké zhromaždění před tím zákazem, před tými obmezeniami, ale už se to znovu rozběhá, takže je tu připomínka na Benio Hina. Je tu veľa, vela dobrých článků, s tím, že myslím to vážně. A to, že je graficky na Maximální úrovni můžete posudit sami, nebo podívejte si například aku. si dovolíme dát fotku velkou, jaký graficky je to na úrovni. Prostě krásný, nelen obsahovo, ale i svým zpracováním. Prostě je to časopis na úrovni. A když jsem, jsem taky pohnutý, dobrým směrem tak dostanete tento Logos zdarma k akci. Čiže i CD, i Logos. Normálně stojí 2 eura, ale dostanete to spolu s těmito knihami. Tak to je, co se, se týká akcí. Teraz se pozrieme na otázky. Je to jedna otázka, která je teda samozřejmě velice zaujímavá a patří do kategorie těch otázek, v kterých by skutečně jsme chceli mít viac informací, viac jasno, lebo jsou nesmírně zaujímavé. Chtěl Chcel by som se opýtat takuto otázku. Čo alebo kdo jsou démoni, Skadel přišli, mají spojitost s nefilím? Děkuji. No, tak mě by to těž velice zajímalo, Uh, vela o tom hovoríme, vela o tom rozpráváme, kdo jsou démoni, ale jedna věc je, čo robí, to zhruba víme. Zaprvé treba si povědět, že ano, jsou. Sú, sú duchovné bytosti, uh, je duchovný svět, ten duchovný svět je rozdělený na dobrý a na zlý. To jsou základné pravdy. Uh, a chceme být požehnaný, potom musíme, uh, musíme urobit tak, aby náš vplyv byl pod vplyvem dobrého duchovného světa, to znamená pod vplyvem Boha, svatého Ducha, anělů, kteří ostali pri pánovi, a dát si pozor, aby jsme se nedostali pod vplyv zlých duchů, co je automatické, pokud člověk nemá Ježíše Krista. Člověk se narodí pod vplyvem zlého, negativného duchovného světa, a potom, když se obrátí, tak je z něho vytrhnutý a dostává se pod vplyv všemouceho Boha. Takže není ta volba, že si můžeš vybrat, ale my se rodíme žál jako ľudia uh, nespasení, jako ľudia, kteří potřebují, aby do jejich života přišlo spasení. Kdyby keby se člověk narodil spasený, potom není třeba, aby přišel Ježíš Kristus. A do toho negativného světa uh, patří zlý duchově. Ako je to s duchmi, těch názorů je veľa. Dokonce na východě v kresťanských církvích mají taky názor, že keď zomrie člověk, tak nějaký čas ještě může působit na zemi a robit, robit, nějaké aktivity. Ale to je normálně hlavné kresťanské průdy, se zhodují na tom, že jsou v podstatě dvě teorie o tomto světě. Prvá je, že že ten, ten negativní duchovní svět jsou padlí anjeli, kteří se zúčastnili té zbury, alebo kteří se nechali strhnout tou zbůrou Satana, respektive Lucifera ještě vtedy. no ale to je nejjednodušší odpověď, ale některé otázky toto nezodpovedá. Hej. Já osobně se přikláním k tomu, že to tak neje. je, a kdyby to tak bylo, prosím vás, eh, by jsem povedal. není to spasitelně důležité. Eh, důležité je, aby jsme byli pod vlivom eh, světého Ducha, he? ale přece jen, co eh, vysporiadáme se nějakou s touto otázkou. Eh, já eh, eh, úplně se nestotožňuji s tím, že démoni jsou padlé bytosti z několik důvodů. Jeden je, že Biblia hovorí o tom, že tyto duchově jsou v povetri, hej, v ponebeských oblastiach. Hej. Naopak o démonoch e, hovorí pán v 12. kapitole Matúša, že když vyjde z lidu z člověka, nebo, tak potom, tak potom e, hladá, ako by se vrátil. Hej. To znamená, že vyjde von a chodí po pustých, suchých místech. To znamená, že to vyzerá, že démoni jsou vyjazaní k, nebi, ne, pardon, k zemi, kdežto to e, padlí aněle jsou v porovských oblastiach. Druhý rozdíl je, že démoni vcházají do člověka a padlí aněli e, organizují vplyv skrze, skrze to, o čem vyučujeme. Prostě svůj vplyv přes lidi, přes mágiu, přes pocity, přes přímé posobní satana. Ale tyto, tyto zlí démoni, tak vcházejí do lidí, aby, a teraz dávajte pozor, robili nielen, že, že, plňá satanou plán, který je zničit člověka, ale oni realizují svou vlastní padlou přirozenost. Čiže, čiže robí to, co jim je vlastné oni to nerobí proto, nebo iba preto, aby zničili člověka, ale každý, každý, démon je trochu jiný a realizuje svoju vlastní padlou přirozenost. Teraz se otázka, prečo? Lebo tyto, uh, uh, tyto bytosti nemají tělo. Uh, najjednodušší nebo najrozumější odpověď na to je, podle mého názoru, právě to predanomovské stvorenie, lebo Satan byl sice zhrnutý z neba a prebývá v ponebeských oblastech, ale čo je se stalo na Zemi. Víte, že Zem byla bol, obývaná, něco se stalo a velká katastrofa, to je mezi tím Genesis 1, 1, 2, Genesis 1, pardon, mezi, mezi, mezi v první kapitole mezi prvým a druhým veršem, hej, zrozumitelně. No a to je, to je skutečně podle mého názoru nejrozumější, ako se s touto otázkou vyspořádat. Čiže kdo jsou bytosti, které byly už před člověkom a e, pravděpodobně teda nie a aněly. Skaďal přišli, to je velká záhada, lebo to, bylo stvoreně pred človekom, o ktorom Biblia velmi nehovorí. Hej? A keďže o tom e, Bible nehovorí, potom není dobré to velmi zkoumat. E, další otázka, či mají spojitost s nefilím. Ne. Nefilím byly úplně jiné bytosti, to byly právě hybridy spojenia. To nebylo to, že, že vošel zlý duch do člověka, ale byly to spojenia anělů, těch padlých anělů s, s, e, e, s ženama lidskýma, a potom z toho se rodili z růdy, anebo zvláštní bytosti, které mali zvláštné, schopnosti, ale to je úplně jiná kategoria. E, jeden z důvodů, proč byla potopa, bylo právě proto, lebo, lebo rasa byla znehodnotěná. Byl to zásah do stvorenia, lebo člověk je stvorený na boží obraz a Uh, uh, títo, títo, nefilím nebo uh, padlí aněle to pokazili rasu tím, že hybridovali s člověkem a, a, rodili se potom títo nefilím. To je asi nejrozumější uh, odpověď na toto. Nevím, že máme všechny odpovědi, uh, ale vždycky třeba hledat takovou odpověď, která, která, má, která, se vysporiadá s čo nejvíc s námitkami. Některé odpovědi jsou jednoduché, některé jsou také, že si musíme nechat otvorené dvere. Čiže, čo se týká démonů, nemusíme úplně, a padlých nemusíme úplně přesně všetko vědět. Hlavně nemá obecenstvo, o tom hovorí Biblia, a hlavně, hlavně, nedovolit, aby zlí duchovia prebývali v nás. A nutili nás robit to, co oni chcú. Ak například někdo se dostane do stavu, že robí něco, co nechce, tak pravděpodobně už je tam démon. A pravděpodobně potom pokaně a obrátě, musí být spojené i s tím, že vyženeme démona. Ano. Nevím si představit, že bychom vyháněli padlých anělů, těch můžeme povezovat. Padlý mají vplyv na celé regiony, kdežto tyto tvorově a duchovní vcházejí do člověka a robí z něho zvěra. Jeden takový nejmarkantnější naj, příklad je Gadaren. V tom bylo velké množství démonů a taky jeho život vyzeral podle toho. Ale to si můžeme probrat někdy jinokedy. Čiže otázka byla zajímavá, tak to jsem se s tím vysporiadal. Nenutím, nenanucujem na nikoho svůj názor, toto je můj názor. A myslím si, že je správný. Jinak bych ho nezastával. Takže pojďme k téme o Svetom duchu. Celý týden jsem hovoril o Svetom duchu a takovou e, takou mojou toužbou, alebo cílem bylo to, aby každý pochopil, že Světý duch je reálný. Ako jsem aj minule spomenul, tak e, pravděpodobně žádná kresťanská e, skupina alebo církev, denominace, nezapře Svetého ducha. Žádná, každá bude hovořit, ano, veríme Svetého ducha, potřebujeme Svetého ducha, ale Teraz vynecháme, prosím vás, ty, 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 kruhy, že, že světý duch je energie, ale ty kruhy, které teda uznávají, že světý duch je osoba božské trojice. Hej? No a v vplyvom zlého vyučování se stalo, že ano, lidé verí světého ducha a dávajte pozor, ale není realitou v jejich životech. Já chcem povedat na začátek, že, že mož, může být realita vo vašich životech. Proto jsem například neustále propagoval knihy těch autorů, které jsem propagoval o svetom duchu, lebo títo lidé odhalili právě ten rozdíl mezi Světým duchom, o kterém zpíváme, o hovoríme, a e, mezi tím, že skutečně reálna osoba svetého ducha nás obkolesuje a působí v našich životech. Takže já na začátek na začátek, pardon, prečítám z Lukáše 12. kapitoly a poviem, tam se nějak odpichněm a budu hovorit o působení Světého Ducha, které může být reálné pro vás. Ještě skorej než než, se do toho pustím, tak vám chci upozornit, že ano, věci jsou duchovné a největší osoch, anebo nejrychlejše můžete mít obecenství s všemhoucím Bohem, druhá koneckým 13.13, 13, účastenstvo, koordinovaný obecenstvo se Světým Duchem, vtedy, když si uvědomíte, že věci jsou duchovné, spirituální a že vy jste duchovná spirituální bytost. To znamená, když si budete uvědomovat sami svojho vlastného ducha a budete si uvědomovat pochody, které, které preběhají v těchto oblastech vášho těla. Toto není žádná magie, toto prostě je tak, že tuto někde sídlí náš duch a je to velice reálné. Keď tomu nebudete verit, pravděpodobně vám neostane iba uh, jiné, jako že budete zpívat o světem duchu, písat básničky, knížky. Víte, o, o duchu píšu knížky ľudia, který by nemali, lebo absolutně nemají žádné, žádné zkušenosti. Uh, cez ich službu nikdo se nenaplnil světým duchem. Cez jejich službu nik, nebo možná jeden, dva, traja, ale cílem cílom, je, Evangelia je aj to, aby lidé byli spaseni a za druhé, aby byli naplněni světým duchom, aby byli světkové Ježíše Krista. Hej. Takže to uvědomení toho, že já jsem duchovná bytost, nás pozbudí k tomu, že táto duchovná bytost má obecenstvo alebo komunikáciu s duchovnou bytosťou všemho, co je Boha. Dá. A je to realita. Môžete na každý den reálně prežívať to, že Boh je s váma, vede vás a působí vo vás. To znamená, že budete vedení ne vonkajšíma vecami, ale těma vecemi, které prebiehají vo vás. Toto je obrovská škola. Takto žil Pán Ježíš Kristus, nepozeral na okolnosti, ale na to, co ukazuje nebeský otec a tak dokonal žil Boží vůli. A i apoštoli, když čítáme, tak vidíme, že oni, oni, mali, oni mali v sebe takým způsobem uh, Boží královstvo, že takým způsobem silně svatého ducha, že jich nevýkývali ani situace, že například mali být popraveni. Dobře. takže... Lukáš 12, 29 až 31, ale vy nehledajte, čo budete jíst, alebo čo budete pít, ani se takými starostmi neznepokojujte, lebo toto všetko hledají národy tohto světa. Veď váš otec vě, čo potrebujete, ale hledajte ponejprv Královstvo Bože a to všetko vám bude pridáno. Amen. Skoro než začnu o královstvu Božom, tak chcem povedať to, aby, abyste se neznepokojovali. Lebo, uh, uh se, sa, uh, není dobré ani normálné, že lidé v této situácii, keď bola, keď bola teda korona kríza, uh, prečo bola ta kríza? Protože veľa ľudí uverili, a nebo takto. Vela lidí se takým způsobem sítili zprávami, e, jako keby to bylo poselstvo z nebes. Kdyby lidé verili boží slovo tak isto, jako verili zprávám z televize, tak by jich nutro, buďte si jistí, vyzeralo úplně jinak. Vím, že některé lidé se zlakli a jsou predesení až do teraz, žel aj kresťania, ale prosím vás, nemalo by to tak být. Já nevím, jestli si myslíte, že jste potěšili pána tím, že, že máte uskostlivou starost o život, o, o vírus. Mm, ne. Uh, uverili jste zprávám, které byly zvonka. A teraz se valí druhá zpráva a to, to je finančná kríza. Teraz se bude hovořit o... Tom, uh, anebo uh, dojde na prepuštění, tak vás pěkně poprosím, prosím vás, pozerejte do Biblie, budujte věru, lebo nemusí se vám vůbec nic z toho stát, že přijdete o robotu, nebudete platit a hypotéky a podobně, ak budete věřit Bohu. Ak budete počúvat zase na zprávy, jako všechno jde dole, tak to asi půjde dole s tím a e, není to dobré. Takže ty z těch lidí, kteří můžou být předěsený z koronavírusu, tak můžou být teraz předěsený z toho, čo budeme jíst, čo budeme pít a tak dále. Ale nebalo by to tak být, lebo moje otázka je, stará se o nás Boh? Odpověď stará. Stará se stále, stará. E, Například vtáci zobali aj cez se a vtáci zobají aj v době finanční krízy. Čiže nič z toho se jich netýká, a Boh se o nich stará a pán hovorí, z nich si radšej berte příklad a e, e, nepadne do panického strachu, lebo jak padneš do panického strachu, je to, je to zlé, lebo se ti stane podle tvojej věry. Čím viacej se bude bát od, cho, od choroby, tím viacej bude choroby v tvojem životě, v, v rodině, v životě tvojich dětí, lebo nevěříš Bohu. Toto je pravda Evangelia. Toto není žádné hrdinstvo. Narýkat to, jo, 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 co se na nás valí. Lidé si myslí, že to je zodpovedný přístup. Čím viac budu vyděsený a tento vyděsený přístup, že tě je ochrání od korony, nie. Tento přístup privolává všetky možné pliagy. Dobre, takže prosím tě, nebuď vyděsený. A potom je, ale hledejte královstvo Boží a to všetko vám bude pridané. Dobře, teraz se jdeme zaoberat pracou svetého ducha a první text o, o, o práci svetého ducha je právě poťahom na Bože královstvo a to je Rímanom 14.17. 14, 14, 17. Lebo královstvo Bože není pokrm a nápoj, ale spravodlivost, pokoj a radost ve Svatém duchu. Takže královstvo Boží je spravedlnost, pokoj a radost ve svatém duchu. Takže, drahí bratě, všetko, co robíme, otázka je, chceme být vedený světým duchom? Odpověď je áno. Chceme hledat Bože královstvo? Odpověď ano. A teda se otázka, ako tak, že budeme hledat hodnoty alebo charakteristické znaky Božého královstva. Je to tak? Takže všechno, co kreslený robí, by malo mať tyto tóny. Spravedlnost, pokoj a radost v svetom duchu. Keď se toto ztrácí, působení Božího kráľovstvo se ztrácí. Keď toto působení je, to znamená, že kráľovstvo Boží je, působí silně. A treba, aby kráľovstvo Božie a tieto hodnoty byly vo všetkom v našem životě v naší rodině, v naší robotě, v našich vzťahoch. Je důležité, aby těto vzťahy byly poznamenané radosťou, pokojem a pravidlama. Když toto funguje, ke, tak je to dobré. Další důležitá myšlenka je, že musí působit všechny těto tři stlpy. Můžeš to různě kombinovat, ale keď z toho čokolek zmizne, už to neje, bože královstvo. A buďte si jistí, že v křesťanství chýbají právě stlpy. Obyčejně tam nechýba ten stlp pokoja. Hej. To se to je nejvác také, také uh, uh, o tom se hovorí nejvíc. Čo je samozřejmě, pokoj je dobrý, ale nemůže stát osamoceně. Čiže nejprve se pozrieme na pokoj, hej. Pokoj je, je skutečně obrovská hodnota v světov duchu, ale já neverím, že pokoj Boží působí a naplňuje člověka, když tam není radost a spravedlivost. Kdyby tam byl iba pokoj, tak je v tom, tak v tom není síla. Například Pavola Siles, když byli ve Filipis, byli, byli zatknutí, zbytí, Dani do želára, tak pokoj ostal v nich ale ostala v nich aj radost, až tak, že chválili pána. Čiže pokoj zajisté je dobré, lebo e, můžete si poznamenat jeden, dva veršiky. Filipenom 4.7 je napísané, že pokoj Boží, který prevyšuje každý rozum, bude strážit vaše srdce a mysle v Kristu Ježíšovi, co je úžasné. Každý z nás bych chtěl se v koroně nezlaknout. Otázka, je to možné odpověď? Ano. Ti, kteří budovali víru v se nezlakli ani, ani zamák. Nič vůbec. Lebo Bože královstvo je v nás. Čiže pokoj Boží bude hájit tvoje srdce od panického úleku. Ak si se zlakol, prosím tě, na buduce se nezlakni. Pokoj Boží. Potom uh, uh, Rímanom 8.14, tam je napísané, že tí, kteří jsou vedení duchem Svatým, jsou synovi a Boží. Takže potřebujeme být vedení Světým Duchem. Teraz hovorím o pokoji a chcem povedat, že vedení Světým Duchem je vedení právě touto cestou pokoje. Čiže, ak se ztrácí pokoj, ztrácí se vedení Světého Ducha. Jednoduchá rada, když to nemáš pokoj, nerob to. A jednoduchá rada, když se ztrácí pokoj, Skúmaj, prečo? Naplň se Světým Duchom, lebo v něm je pokoj. Královstvo Bože je v Světom Duchu. Děká To není pokoj, který si sami nějak privodíme, ale je to pokoj Pánov. Silný šalon, který má velikánský význam, vela významů. ale dneska vám chci povedat iba ty uh, charakteristiky, které jsou lahko rozoznatelné. Dobré, čiže hovoríme o působení Světého ducha. V, v zjavění 4.5. to tuším, je, že, že je před moment, najdu to pro jistotu, a, a z trónu vycházely blesky a hromy a hlasy a pretrénom hrolo sedm ohnivých lampák, které jsou sědmi duchovia boží. Čo to znamená? Že to, po, to je to jeden Boží duch, ale je v něm rozmanitost, je v něm plnost. Víte, že, že číslo sedm je číslo plnosti a toto číslo najdeme poťahom na na sedm duchů boží je, je, Božích, je v zjavení viackrát. To nechce, není ty vyjadriny, že sedm rozdělných duchů, ale jeden duch, v kterém jsou rozmanitosti. A znovu hovorím, že Musíme se snažit, aby všetky tyto rozmanitosti byly v našem životě, aby z toho něč nechýbalo. Hej. Takže pokoj. Druhá věc, prosím vás, je radost. Toto je, toto je pravděpodobně největší uh, problém křesťanstva, lebo uh, uh, ťažko můžeme mít radost, keď je teologie hovorila roky proti radosti. Uh, je v tom velá velá Materialismu je v tom veľa zlých vyučování, Například reformátory, ne ale někteří reformátoři, považovali smích za, za, za hriech, veselost za, za nenormální věc. Ale podle písma by křesťan mal být veselý a radostný. Ak není, tak potom žál. Víte, lidé potřebují radost, lebo je napísané, že radost pánuje naši silou a potom lidé žál hledají radosti v... hledají pokoj, uvolnění, slást, radost v falešných oblastech. A keď se jim této radosti dostane, potom je to ještě horší. Například Někdo potřebuje si trochu, má depresiu, má nervy, je celý rozstřelaný, potřebuje se uklonit, tak si dá prášku, dá si alpu, dá si, dá si, alkohol, dá si porno alebo nějaké podobné věci, aby potěšil svoju dušu. Že když to skončí, věc je ještě v horším stave, duše je ještě v horším stave. Tak to se to mele a mele. Uh, takže, takže uh, je lepší nebránit se radosti. Já vám přečítám, aby bylo úplně jasné, uh, ako preběhalo, alebo čo je teda uh, uh, cílem světého ducha. Potom přidám spravedlnost, aby, abyste mě neobvinili z hrze, že vlastně chceme iba robit legraci, zhromažně jak zabávat lidi. Neje je to pravda, ale nie je normálné, ak, ak všetky uh, zhromaždění jako pohraby. Nie je to normálně. A hovorí se i Bože to, že tam je pokoj. To je otázka, či tam je pokoj svatého Ducha, alebo pokoj mrtvolný. To je, to je otázka. Takže Nehemiáš 8, 9 až 12. Můžete si čítať. co se tam vlastně stalo, prosím vás? Bol, ve, velká oslava, že byly obnovené stavby, bohoslužba a teraz se zišli a čítalo se Boží slovo a lidé začali plakat. Toto je dost časté v zromážděních. A dokonce některý si myslí, že to je cíl zhromaždění, že cílem každého zhromaždění je, aby lidé plakali nad tím, ako je život těžký. Lebo keď si vypočuli Izraelci o všetkých kliatbách, tak začali plakat. No a nehem, nehem Jáš z toho byl celý zaskočený, lebo hovorí, ale toto nebylo cílem bohoslužby, lebo cílem bohoslužby je, že pán nás zachránil. Cílem bohoslužby není iba to, že pán zomrel, ale hlavně, že vstal z mrtvých. Lebo zomrieť, zomrie každý člověk, ale je aj z mrtvých je. Takže potom, potom nehem já lidem, víte čo, choďte domů, najeste se, napíte, potěšte se, dávajte se dary, buďte normální, potom se vraťte a budeme oslovat pána. Dobře? Takže cílem bohoslužby skutečně je, aby lidé se dostali do radosti ze spásy. Nie, že iba do zármutku nad vlastním hřechom, ale urobí a pokání a, a výsledok musí být radost. Toto není hereze, toto je Biblia. A chcete ostat iba u pokoja a depresie, nech se páčí, ale já si myslím, že je dobré se tomu úspěšně bránit. A prosím vás, není to démon, když například se vstoupí na zhromaždí světý duch a lidé se začnou smět. Víte, tak tyto nábožní lidi, kteří mají optiku nastavenou na depresi, začnou hovorit, že toto je démon. Ne, toto je sladký světý duch a já si prajem, aby čím více má naplně v této oblasti, lebo některý lidé se, se naplní velice lahko a to je správné. Prajme jim to a nebraňme se tomu, aby jsme, aby jsme zažili požíranost. E, potom spravedlnost k tomu přidám, aby, aby, to bylo vyvážené, prosím vás, abyste mě neobvinili právě z toho, že my robíme také veselé zromaždění, tleskáme, skáčeme, hráme na bubny, jenom aby jsme je urobili taky rachotně je tam aj spravedlnost. Lebo, lebo ako jsem povedal, královstvo Bože nefunguje, pokud chýbá některý stĺp. Ak by jsme vynechali spravedlnost, tak potom chtět mať pokoj a radost je po podvod. Uh, Žiaľ, uh, žijal, a i do toho se může člověk dostat, například hreší a potom přijde do aby se upokojil a aby na něho padly kapky radosti. Ne, treba zanechat hřech, lebo nevíš sám seba oklamat. Pokud budeš hrešiť, tak nemůžeš mať pokoj. Uh, ale boh tě povede k tomu, aby si zanechal hřech aby si urobil uh, uh, pokáně. Potom se ti odvalí kamen zo srdca, přijde na tebe pokoj a potom radostně můžeš odkráčet. Čiže všetky tři. Nehovoríme proti svatosti, jsme za svatost. Jsme za spravedlnost. Nehovoríme proti pokoji, lebo pokoj Boží je úžasná věc. A nehovoríme proti radosti. Takže prosím tě, prehodno svůj život a zamysli se například nad, nad tím, kolko je, těchto týchto hodnot v tvojí rodině, v rodině evangelikálov obyčejně byl pokoj a spravedlnost, ale nebyla tam radost. O co nechodil opitý, byli si verní, dodržovali poriadky, ale dítě vyrostlo v nějakom čudnom prostředí, nepeknom, kde nebyla veselost. Dobře hovořím. Možná některým z vás to dává, Uh, uh, ne, toto nebyl uh, uh, povodný boží plán. Kdyby vás viděl Nemiaš, tak vám povie, lidé, vytriezvete, lebo pán vstal z mrtvých. My jsme toto všechno obnovili, uh, uh, postavili jsme znova pánový oltár, znovu ho jdeme chválit, je tu Světý Duch, je tu krev Kristova, proč bychom se nemohli radovat? Kdo jiný, a k my? Takže to uh, hovorili jsme o troch charakteristikách. Teda si najdeme Izajáša 11. kapitolu. Dobre Izajáš 11.2. Spočine na něm duch hospodinou, duch múdrosti a rozumnosti, duch rady a hrdinské sily, duch známosti a bázně hospodinovej. Samozřejmě toto je o Mesiášovi, ale toto je všeobecně o světom duchu. Nebo o duchu božem akceptujeme. Všimni si, že těch věcí je sedm, to znamená, je to podobné, nebo těch charakteristik je sedm, je to podobné jako sedm duchov božích. A pro, prosím vás, větě, že v chráme bol, bola menora, že tam byl světník, který mal sedm ramen, sedm ramených světník. To je to, co bylo v chráme. A toto se zobrazuje právě sedm duchů božích, alebo sedm posebení světého ducha. Zatím jsme hovorili o troch, spravedlnost, pokoj, radost. A teraz budeme hovořit o dalších sedmých. A znovu upozorňujem, prosím vás, snažme se pre tu plnost, alebo chcete, rozmanitost. Nech z toho nič nechýba. Lebo keď jedna lampa nebude světit, potom všetko znehodnotíme a nebude to Nebude to Boží království. Není možné, možné, není poko, pokoja bez spravedlnosti, Není, není síly bez radosti. Není, není progres bez radosti. Není vítězstvo bez radosti. A tak dále, a tak dále. Takže e, začneme, začneme e, duch hospodinou. Já vám povím pravdu, že to je to je fantastické, lebo keď na nás zastupuje světý duch, keď nás naplňuje, keď se modlíme v jazyku, keď ľudia popadají, je to nádherné, v žádném případě se toho nezriekneme, ideme touto cestou, lebo to je cesta světého ducha, nech si každý myslí, co chce. My hledáme pána, lebo čo je napísané? Hladajte královstvo Boží je na prvom městě a všechno ostatně vám bude pridané. Hladaj tu cestu. Víte, ľudia zle rozmýšlejí. Například, dobře, naplň, naplň duch, zasmál jsem se spadl. Ne, světý duch je osoba, v které je všetko. Dostaneme se dál k můdrosti, k rozumnosti. Prostě to je, to je tě naplní světý duch, tak tě, tak te aj osvítí tvoj rozum tak budeš moudrý člověk. Například. Boh stvoril Adama, Adam nechodil do školy a všechno věděl, ne? Lebo Boh to do něho vložil. Tím nehovorím, aby nechodil do školy, iba chcem povedat, že, že duch Boží nie je elektrika. A keď tě naplní, tak donese také hodnoty, které jsou obsažené v něm. Bázeň. Čiže duch hospodinou, další je bázeň. Čo je bázeň Božia? Bázeň Božia je, je v přísloví přesná definice, já to definuji e, jednoducho, aby to každý pochopil. Kdo se bojí Boha, nehreší, lehko. E, Když hreší, tak e, se necítí dobrá a chce robit pokání. Kdo se bojí Boha, neurazí, nezarmutí druhého člověka, lahko. Například pohádá se so ženou, mě lehko. Vidíš, že ona je skormutěná taky nenecháš dlouho v nějakom stave takom, že, že, by byla smutná, ale máš bázeň Božů, máš citlivé srdce a ne, ne, nerad se pozeráš na nespravedlnost, nerad, nerad, se pozeráš na to, že někdo někomu ubližuje a nějak prostě chceš, aby bylo dobré. Hej? To, je, to je iba tak v krátkosti. Potom moudrost. Prosím vás, čo je Moudrost, moudrost je schopnost srdce je to schopnost srdce, která ti pomůže všechny věci, které máš k dispozici, použít tak, aby si se dostal z jednoho bodu do druhého. Mudrost dvě použít všechno, například vzdělání. Ale vzdělání, keď není použité mudrostou, tak víte, že nemusí nutně přinést plný život tím nejsem proti vzdělání, ale pros vás, nech je všechno uchopené světým duchem. Čiže můdrosti ti pomůže všetko toto zobrať, aby si donášel ovoci, aby byl nějaký výsledok. Čiže můdrost donáša ovoci. Ak ne, tam není ovoci, tak pravděpodobně něco z Božího královstva chýba, je tam málo můdrosti, i když se lidé velmi snaží. Potom jsou to další hodnoty, například rozumný, hej, rada, známost, to jsou velmi dobré hodnoty, velmi krásné hodnoty, lebo já obyčejně hovorím, že charizmatický člověk je člověk rozumný, a často se mi stává na zhromáždění, že někdo je, a teraz vidíte zvláštné prejavy, co se děje, tak celý je taky zlaknutý, pozře doleva, doprava, a jak k němu přijdem a, a vravím, ale musíte uznat, že vyzerám normálně a rozumně. A ano. No a vůbec musíte uznat, že ty lidé, kteří jsou vys... uh, tu, vyzerají celkem rozumně. No to ano. Vyzeráte dobře. Pekné auta jsou na parkovisku. Jste rozumní lidé. Pekně máte rodiny. Musím to uznat. Takže prosím vás, člověk ro, charizmatický je člověk plného ducha, člověk plného ducha je člověk rozumný. Člověk e, e, plného ducha není, č, není člověk straštěný, potrhlý, takže vyzerá blázně, pardon, bláznivo a všele jako, jako mysticky obrace a oči v stlup, neupravuje se a podobně a tím si myslí, že je svatý, hraje se na Jana Krstitela. Dobre, čiže rozumný, rozumný. Maj, buď rozumný a mají požehnání v životě, v, v, intencích a zdravého rozumu. Čiže v kolejích zdravého rozumu. Rada, rada to je, větě, Jan 14, 16, 17. Jan, tam je napísané, že Ježíš pošle parakléta, alebo radcu, alebo těšitela, čo je úžasné, lebo jak jsem povedal jednu věc, prosím vás, potřebujeme radu, hej? A proč máme spolehat na vlastní rozum, keď nám může poradit světý duch? Keď nás vede světý duch? Keď na nás tlačí, tlačí na našeho ducha, vkladá do nás určité myšlenky, my ich musíme dát do slov například, ale Uh, určitým způsobem tě vede. a jedna věc je důležitá. Světý duch má vždycky radu. Víte, člověk je občas taky, že pově a, s tímto se nevím rady, jsem v koncoch. Světý duch má vždycky radu. Není jako člověk, že pově, co budeme robiť. Jsme v koncích. Už jsme došli. Do posílal se nám ako tak darilo, ale teraz je s náma konec. Co budeme robit, je s náma konec. A světý duch stojí vedla a chce ti ukázat, že vůbec není konec, lebo Boh je Boh a není Bohom takým, že by nevěděl ti pomoct ďalej. Nech se otvorí rudé more pred tebou, nech se najde nějaká cesta, nech prostě Boh volá, čo urobí, ale jedna věc je jistá, neskončil si, pokiaľ máš parakléta Svetého ducha. A když si chceš pomoct sám, tak často člověk pově, skončil jsem, hej. ale v bohu jsme nikdy neskončili ani po smrti nič. Začali jsme s pánom a pokračujeme a prajem vám, abyste vždycky našli radu od svatého ducha. E, potom je potom tu jedu známosti, samozřejmě je strašně důležité zjavení. Takže pohybuj se po těchto, těchto kolejách. Samozřejmě, tu musíme přidat Boží slovo. Nestačí iba, že světý duch tě nějakým způsobem poháňa, vedě, že věš ho rozoznat věště mantinely, v kterých se máš pohybovat, a věš, kdy se ztráca vedení, Ale potřebuješ nutně, aby bylo uh, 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 bože slovo v těbe. Potřebuješ poznat Bože slovo, a potřebuješ Boží slovo poznat tak, že světý duch ti ho vyloží, lebo, lebo slovo je duch a život. Takže budeš rozumět, co máš robiť. Slovo Boží spolu s Duchem Božím tě budu správně formovat. No a naposled se pozřeme na ducha hrdinské síly. Drahí přátelé, a skončíme hrdinskou silou. Dobré? Verte alebo neverte, Boh chce, aby jsme byli zaodětí hrdinskou sílou. Aby jsme byli silní. Čiže kresťané má být taky mlandravý, taky taky servilný, ale má být silný. Nearogantný. Hovorili jsme o těch dalších hodnotách, ale nemůže být slabý. Dva, dva příklady si, si povíme. obě dva jsou z knihy Sucou. Jeden je Gedeon, Sucou 6, 33. A všetci Mariáni Amalechovia a synovi východu zhromáždili se do Vedna a přešli, položili se táborom na dolině Jezrael. Ale důh hospodinou objek, obliekol na sebe Gideona, který potom zatrubil na trubu a Abiezer byl povolaný krikom, aby ho nasledoval. E, e, prosím vás, já jsem prečítal to, co tu mám vytlačené, že... že duch hospodinu oblekl na sebe Gedeona a vím, že to na sebe tam není, nemá být. A to je přesně to, ako ľudia chápu silu. Čiže nie Gedeon, že mal být silný, ale v skutečnosti to bylo tak, že, že duch Boží pomazal Gedeona a dosledkom toho, že získal odvahu přestal se Nebylo to tak, že duch Boží na sebe dal Gedeona a šel to urobit sám. Ne, to je právě to, že, že, že křesťania často, často, se modlí, že pán je urob to, pán je urob to, pán je urob to a pán čaká, co urobíme my. Lebo Gedeon byl ten, který byl pomazaný, spadli z něho okovy strachu, nevládnosti, nevery a Veděl být silný. A kedy je treba být silný? V prvom verši je, že přišli nepřátelé, po velkom počte, ale duch boží zostupil na Gedeona a duch boží potom způsobil a i zdárný konec e, ďalej ho vedl, ale Gedeon už sa tak nebál. Ještě, ještě mal nějaké otázky, ale už bol schopný jít do boja. Čo to robí sv. duch? Prosím tě, keď nebudeš pomazaný světý duchem, budeš se bát. Keď přijde těžká situace, budeš se bát. Keď přijde strata zaměstnání, budeš se bát a budeš se bát jít do nového. A keď půjdeš do nového, budeš tam taky vyděsený, že tě nezoberu. Ale keď na tebe přijde světý duch, duch hospodinou, tak je to o takže ti prajem a nebran se tomu, nebrám se radosti, nebrám se všetkým tím hodnotám, o kterých jsme hovorili a toto následuj a povede se ti dobře. Poslední příběh. E, uh, 14 od 5. verša. Vtedy zišel Samson i jeho otec i matka dolů do týmnaty a keď přišel k vinicám, tím na ty tuhla, mladý lev reval naproti němu. Ale zostupil na něho duch hospodinou a roztrhl ho, jako keď někdo roztrhne kozla. Prosím vás, tak tu vidíte další, uh, další příklad toho, jak na člověka může přijít sila. Hej. Hovorili jsme, že jeden z těch z těch ducha je hrdinská síla. Takže já vám prajem, aby na vás přišla v ten čas, kedy potrebuješ hrdinská sila. Kedy potřeboval Samson hrdinskou silu, keď proti němu vystoupil Lev. Vůbec Samson je největší, největší ukážka síly, to větě, že byl mimořádně silný, alebo že Boh jeho tělu dal také schopnosti, že skutečně byly nadprirozené, Nej? ale furt je to tak, že on to urobil. On nakonec toho leva zobral a boh mu dal takovou sílu, aby ho roztravil. Čiže, keď, na, keď je, uh, proti tebe bude revat nepriatel, neúdi, neúdi, postav se, nech na tebe panědu důvod a pověř, ne, já neustupím. Proč? Lebo sám jsem se blížil k Vinici. Vinica je symbol dobrých věcí, sladkých věcí, kvalitních věcí. A samozřejmě, když si jdeme do naší vinice, tak nebo když se blížíme tomu požehnání, tak uh, diabol tam někdy je a začne revat že to není pre těba, je tam nepřátel, je tam uh, uh, veľa záujemců, ty to nezvládneš, je to, je to robota, která je na tvoje sily a člověk se z, uh, zlakne. Ne, nech na tebe přijde duch hospodinou v situaci, kdy je nepřátel a když na tebe bere tak se posilni a budeš vidět, hned to bude jiné. Čiže dneska jsem vám chtěl povedat, že život ze Svatým duchem je velice, velice reálný. Len se tomu nebůjte, a budete z toho požehnaný. Iba tak se dá do ovoce. ovocie. Haleluja, buďte požehnaní. Haleluja. Kolik chcete, aby viac na, tebe, na vás zastupil světý duch? Tak si prosím postavte budeme se modlit. Haleluja. Děkuji tě, drahý Ježíš, že jsi poslal Světého Ducha. A já tě prosím, aby si na všech tých lidí, který nejsou obrátení, aby se jich teraz dotýkal a hovoril jim o potřebě, že se musí obrátit. Prosím, aby teraz padlo těžko na jejich srdce, že páchají hříchy a že nejsou zachráněni. A prosím za tých, kteří milují Pána, který priše Krista, aby na nich přišly všechny ty dobré hodnoty, které jsou v pánovi ve svatém duchu. Prosím, aby na nich přišly dary aby na nich přišly všetky dobrá, které se vydobil skrze svatého ducha, v mocnoveně na Zárodské Ježíše. svatého ducha. Haleluja viac. Amen. Amen. Ak se vám. Páči naše vysílání, tak prosím vás nezabudněte, že i toto něco stojí. A děkujeme vám za vaše příspěvky. Nech vás Boh požehná. Hledajme Boží královstvo a budujme ho na každém městě. Šalom.